rozviní. Tady si jdu prd. Tak já nevím, ne. Já určitě ne, já jsem byl furt na jednom místě. Ale ráno byl stání. A ještě nože, co? Tak nevím, a jaký, ostrý nebo? V noci jsem na něj neskočil. No, ne, ne, ne. Ale mu normální, to píči, tady taková kůrka, ty vole. Tak to rovnou, to je za to, zalomíme a... Tak to už čumá. Čumá. Doufám, že prohraješ. Poslejš božičku hoštice na vysvíčku. Tak to zabil jak svině. To jsi vyhrál. Už nemusím ani stažit, jo, to mi je jedno. Takže dostanu lžičku na výho. Plus, plus prostě vyhoda večer. Já, jo. Půlku chleba. Počkej, on chce, aby mi chápal. Tak já půl hřenča, ty půjdeš. No tak počkej, ale jsi to nebo. Ahoj, tady domů, máme nějaký čatný vlastně. Vítáme vás u experimentu pivní orgie. Vzali jsme si svýho laváče každý a toho vypije do 5 minut. Tak experiment začíná za minutu. Poso. Ty to ještě ani nevrtoval. Vyspry. Já vzal druhou. Ještě 30 vteřin. Tak počkej, za jak jen tak napravnu. Jak to špeknu, mám. Dobrý, mám Míla. 20, ná, dobrý, Míla. 19, 18, blabla, blabla, blabla. Já vám to odpočítal. 3, 2, Experiment začne přesně v 17 hodin 10 minut. To je za 5, 4, 3, 2, 1, teď. Fuj, vy se zeble, je to kurva. Držte se ode mě dál vykonat. Nic objekty. Ne, ne. Před chvíli mi to šlo. Helej, trefím. Ne, nějakou muziku do toho třeba hodit. Nějakou arabskou muziku, jaký ty. Včera jsem byl u muziky, zbalil jsem tam kost. Šahával jsem jí kozy skoro celou noc. Asi se jí líbím, chce si s mým pitlíkem hrát. Nevydržím ani chvíli, musím rychle dát. Trenky dolů, trenky dolů. Nebo když jsem přišel domů, napral jsem se fazolí. Pak si mocně prdnu a břicho mě zabolí. Ve střevech mám křeče a chce se mě srát. Nevydržím chvilku, musím rychle dát. Hezký, já ti ukážu hezký kotrmelec, jo? Jo. Ty vola. Pozor. Stojíš. Ano, upazí. Ano. Ale jestli měl bych být tak opilej. To byl hezký kotrmelec. A nesmíš na dece, on to taky nedělal na dece. Já nechci, abys měl píšťák, já chci, abys měl dva. Jasný. Tell me what you want. Tak to ne, kámo, ty vole, to byl backflip, ty vole.
Musíš rovně. Tyhle, když mě mám tady rozkácel, ty. Rovně. Rovně, bo. Rovně. Rovně. Sed na to. Leď si. Já budu jak bejt za chvíli. Ty veríš. No. Jenže já jsem ožralej už, ty bo. Já taky, trošku. Jsou tam. Jsou tam sourozenci. A parakotou. Co máš? Tak máš vyražený ledviny a odražený žebra. Nemám. Nemám. U mě. Já si vypůl svoje. Já vám ukážu kotrmalec a pak se postavím mi možná na hlavu. No tam kam fusali všichni. Dobrý, dobrý. Tak to bylo tak plný. Jo, a my předme zase psa, jo? Láďu! Je to točený! Takže Pepo. Kuka pejsku ani do háju! Děti v ně koukejte, jo? Děti, táta dělá kotrmelec. No, a strejda Ríša ho pozoruje, jak si rozbije hubu. Peťo, máš lát. Sumo. Peťo, máš lát. Ne, ale mrdal bych. Sumo zápasník. Kámo, ta šidle pode mnou praskne. Hej, jdem dát ten box. A, ano. To ty se... Ale, pojď mi pomoct, chytíš mě za nohy, já zkusím stojku. Ty si mi vykopneš zubisko. Pojď, pojď, pojď. Ah! Vrať se. Proto mě máš chytit. Počkej. Já, mi se předá. Ne, asi, drž ho, drž ho, drž ho! Já bych ho kopnul. Ty prase! Bere se tady, bere se tady! Ty prase! Já nemám dědí! Puzo, puzo! Cítím tvoje koule! Puzo! Jo, tři, dva, jedna, tak! Ej, puze na ti! Jak se zvedne. Počkej, to zkusím. Já jsem to nikdy neskoušela. Nebo. Neříkej, že to natáčíš. To bude mít hezký vzpomínky pro nic. Chudáci. Ty máš se! Ty debil! Já nesmíš mít ruce vedle hlavy, ale před sebou. No já mám před sebou. Ale já se převážím jakoby přes hlavu, ne přes ty ruce. To je jedno. Jdem bejkovat, ne nějaký. Jak oni to dělali? Červěl jeho svý. Já jdeme taky, pojď moudit trošku. Ať se trošku zakašlu. Vy co to bude? Jste ovátka. Co věc? Hej, dáme nějaký battle. Ty proti mě. Dáme box. Přines boxerky. Pak, že překročíš tuhle čáru. Jsi u mě mrtvý. A ty chceš break, jo? Tak teď, ty! Kurva. Jsi v psychu? Jsi v psychu? Ne, nejsem. No tak dobře, počkej, kluci! Počkej, Ríšo! Výstep moje! Neznáš moje výstep moje! Hele, tak! Mí do toho! Ty krávo! Nejsem magro. Já nevím, já se stydím. Prohrál si. No no. Jako přede mnou! Máš malý koule. Čup, jedem, kluci! Zažvi to! Kluci! Máš malý koule! Tak jsi to posral. Čup!
ty na... Ahoj, ahoj. Ahoj. Co? Bude důležité zasvěcení. Neboj se, klikni si. Au, au. Teď natáhni pravou ruku. Počkej, pravá, to je tato. Takhle. A vstýž také měj nataženej. A měj ho napnutej, neboj se. Naftu. Tak jo. Neboj, nafta ti chytne ruku a neboj se. Do píče. Co to bylo do píče? Nechci to. Ale co už já? Ticho, neboj se. Jde pro někoho jiný. Víš, já teďka. A už tady jsi stál, no? No, pojď si tady si stane. Tak tady si klekni. Neboj se. Natáhni pravou ruku. To je tato, že? No. No. A měj natažený ukazováček. A neboj se, měj ho furt natažený. Tak. Že se pospěho. Jsi po nějaký posrady. Já se bojím. Neboj se. Tady na mě něco hodí někde. Ne. Hele, kluci to zvládli tak. Hele, pospěj, chytaj. Neboj. Dělej. Jo, bacha. Bacha. Klidu. Ne, klidu. Tak si klekni. Já se bojím, kde je. Neboj, klekni si. Klekni si, ale. Tomu mám kouřit. Normálně si klekni na kolena. Bude. Není, klekni si. Pes. Natáhni prvně. Natáhni ruku. A měj nataženou. A natažený ukazováček. A neboj se, prosím tě. Neboj se. A píhne se. Hovno, čekám dlouho, no, nebudu. Počkej. Vy jste čudáci, jela. Hej, do píče! Co to je? No! Klikni si. Neboj se, opravdu tady nic není. No. Natáhni ruku. Ne, žádnej prst. Takhle, sevřenou. Jak, ne, úplně sevřenou, takhle jako, tak. Bamba, no. Ne, asi. Tohle to bude rychle. Rychle. Klikni si. Natáhni ruku a tak. Já, a to venku. Jste babci. Pojď rychle. Flikni se. Pojď rychle, ty vole. Natáhni ruku, tak. Ty bůstne, ty jo. Mamo, já tady ahoj, stačil trefit, mám to dále pryč. Jaký bůstne? Ne, teď se mi to málem kleplo, ty. Neboj se, nic tam není. Natáhni pravou ruku. Rovně. A takhle, dej prst a neboj se. Okay, a měj ho nataženej fot. Zemel, jste si doprdal jednou, ne? Neboj se. Počkej! Ježiš, neboj! Já se poučím. Já se poseru. Ne! Neboj se. Neboj se. To se dlouho trvalo. Co to je? Ne! Ne, neboj se, prosím. Natáhni ten prst a prostě se neboj. Co to bude? Neboj se. Co to je?
Ty se máš na to. No to je ono, ne. Ty vole, to fakt to. Ale bylo to moc změkká, to by tam nešlo, ne? Potřebuji to. Já se o něj bojím. Ještě ti mu půl do prdela. Já si myslím, že to tak si sedni a schovej to ruky. Já myslím, že fakt do prdela. Kdybys viděl Carvyho? Dvořá. Kde jste naložil v brdola? Jeden. Ty má dva. Tyhle tenis, tyhle, to je kurz tady. Tenis. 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 Ty vole. Se natáčíš, jo? To není možný. Hele, máme málo masa. Carvy spí. Tak jdem. Jdeme na něj. Čau, Pepo. Nám došlo maso, kámo. Nám došlo maso, tak jsme se dohodli. Nejdřív klepnou nebo rovnou? Rovnou klepnou. Za záty lehni. Já ne. Tak, Carvy, máš to jak pralesa, vodopá. Už je nasraný, vole. Hala, jídlo. A běží k nám, asi neví, odkud jsme. No ale mě jeho. Tady by ho zkrátka. Se bude chodit po celu nic jiné. Na Slapech mrzlo tak, že my jsme chodili v tričkách a v kraťasech a vodka nám zmrzla nám na led. No. Vidíte? Budu tancovat, aby se vám to vám kutalo líp. Nad ohněm je největší teplo. Ale počkej, já nejsem vůbec. Jako má opál, takový černej. Jsi od vás na low room, myslím. To takhle. Držíš. Držíš. Já jsem tady připeď. S kapkou přírody. Nechceš přijet, ještě žížel. To je bope. To se ještě dostat. Koření ze země, chuti pozvedne.
tady už mě má přítel alkohol. Hrsti rukama, zubama, kroutí mi nohama, poliká mě a já mě hady počítám, kvůli dámě, co na mě usmívá se chlupama bobána. Alkohol, alkohol, přítel alkohol, paní víte mladý, takže zbyde z něj jenom vrak. Alkohol, alkohol, přítel alkohol, paní víte mladý, takže zbyde z něj jenom vrak. Je to tlak, no a tak, přítel alkohol po srdci hladí mi tělo mladý, takže zbyde z něj jenom mrak. Poleká nás a zas výraz očí pod obraz, kvůli dámě, co na vás usmívá se, ale měla na vás alkohol, alkohol, přítel alkohol, hladí mi tělo mladý, takže zbyde z něj jenom mrak. Alkohol, alkohol, přítel alkohol, hladí mi tělo mladý, takže zbyde z něj jenom mrak. Přes plot. Tak se už... Přes. Jedno slovo, znamená přes plot je bonus. To je bonus za to, že něco řeknu, vole. Jsi jebnul tu hlavu. Cože, tak přes. Přes plot. No. K. Soused, jo. Ne, já jsem jenom pej, já jsem... Sousedka. Marie. Žvala. Jako kráva. Prase. Co? Chceš? Tady. U. Nás. S. Tím. Sem. A já už nevím, co mám říct. Protože byl. Starý. A. Mimotorvej. Tak. Tak. Šál. Kdo se jedno slovo. S džusem, pivo, hulíme trávu, šňupeme kokain a střílíme si tvrdý drogy. Střílíme si jahodový jupí ložil. Teko. Jsem rastavil srdce v dítě. To není úsměv, jo. Ale hele, to tam nikdo nebudeme vidět. A nic? Yes. Ani? Tak tady blíž, ne? Jo, tady to bude, ne? Čaju to piva, ne? Tohle to je dokument, děti, že si máte učit, ale nebudou takhle. Přejel jsem se výště. Jo, to si koho srazím příště. A rozehrátá silnice, jezděj do bráčetice.
co si dáte? A on, Eržiko, dal bych si kávu. Eržika, zase někde krafe, kurva štelou, kde mám to kafe? Vapry, my jsme lítali doma na dvorku, vente rovno do New Yorku. A ten suchá něco prý. Oni nám nevěří, že bouráme do věží. Se potkají dvě blondýny a začnou se bavit a ona, hele, ty jsi jako pravá blondýna. Já, ty jako pravá, no jsi stejná nahoře jako dole. Ty myslíš jako vylízaná? Ta jebka jde na dovolenou. Poprosí krokodýla, aby to vzal za ní na 2 týdny. Tak zlatá rybka prostě vodě na dovolenou. Pak něco říkají. Zlatá rybka vodě na dovolenou a krokodýle, vem ještě na 2 týdny za mě prý. Mohu pak tu snost zvládnu. Ale ty máš, pindoura! Jo, tak to... Zaplať pambu, že už tu nenatáč. No. Mě chytnou tady vlasy od toho vohně. Čo, mě už úplně jo, mám. Jo, mě už úplně hoří chlupy na vlasy od toho nohně. Nohně? Vohně? Já nemám vlasy, ale Denča má. Parohy. Parohy. Cože? Jo. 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 To mi dali ty kreténi. Cože? Já nevím, co jsme to udali. Další pícha. Říká, že má do těho parově. Tak dělal. Je pícha. Ty co děláš, vole? Tak se to je za hovná, ty vole. Hele, Peťo, vy si jedem Peťo. Svý. Vy si jedete svý. Sarvej. Aha, takže my jsme si řekli, že Denča má parově. Nah. No tak vidíš! To jsme si nechli my! No? A vy si řekli, co jste tak? Nám to je fuk? Carvi. No. Carvi. Co? Co mi paví? Mě v píči, ty vole. No a co? A to mi to vadí. Pospěj, já tě asi miluju. No, ale jsme tady v píči, vole. Já si říště miluju. Já tě miluji jako bratra. Víš, já taky si píče. My se píčí všichni, když na vás takhle. Jo, je to... Ty mi tady jsou jenom Lubošovi prci! Tak to si dám dva, kámo. A co je? Co je? Co je další? Já bych si něco dal. Tam je ta vodka. Kde? Já si tak čistou. Na, fuj, čisto, ježá vodku nepiju, vole. Mě se plývá. Ty piješ vodku, Ríšo. Čistou vodku to píješ. Čistou vodku ne. Ale ne, taky. Ne, hrubová výhoda, když těž můj ne. No tak vidíš. Já si dám z džusíkem. Ale. Že jsi za toho velkýho buta, ty pičo. Dvě v piči, začni. Dneska. Jsem. I o co? Carvě v piči téma. A začalo. Dnes jsem. Notoricky. Pil. Alkohol. A? Hulil. Trávu. Kterou? Možná. Možná. Vyhulím. 10. Hodin. Kterou možná vyhulím 10 hodin. To je docela pozadu. Že? Ráno. Vstanu. A zase. Si. Dám. Kafe. Logram. S cukrem. A. K. Čaj. Co čaj? Jo, to asi kafe. To je asi kafe, ale k čaji si dá rohlík. K čaji. Dám. Zakousnu. Pivo.
protože ke kapi máš čaj, který, ke kterýmu máš pivo. Rum. Byl. Super. S kolou. S kolou. Ale... Stačí, že to první, až to druhý. Byl. No, my. Byl. Šukali. Velmi šukali. To už je kravina, vole. Velmi šukali mě z Afriky, nebo co? Hezký ty, vole. Krásně. Byl, teď ty. Byl, ale co byl? Já... No, musíš říct. No, ale tak byl. Rum byl něco. Rum s kolou. Rum s kolou. Rum s kolou byl. Rum s kolou byl. My. Šukali, jo. Pili. Co? Pili. My pili. My pili. Byli, byli. Víno. S rumem. Ale rum byl hustý, ne? Bez. Koli. Stejně nejlepší byla ta hláška o tomto, jak jsme jeli do kole. To jsme měli nechat to téma. Caruj. Jo. Jo, pokračuju. Já jsem ne, ale tak když jsou to už řek, tak... Aha, tak dáme na ve... Ty jako natáčíš, jo? Jo, ona to natáčí! Jo, jo! No! Nebude to na videu. Oh, já musím vařit miláčku. Ty jsi posral. Ne, ne. No, tak to jo. Jenom maličko. No, já si myslím. Ty vole, Richarde, jsi fakt posral. Ty vole! To je dobrý. Ty vole, proč to teď? Lepší ho poboše. Já tam takhle skočí, tak mě raní mrtvice. A ty tohle jsi ty bubliny. Ty jsi cikán, jak jsi viděl. Dobře, Žide, dobře, Žide! Já ti dám Žida, ty vole. Po blízku nemám. Ten skáká to. Ten skáká! Čus, jak ty vole, jsem hrdina. Koule, koule, nejdej jdu. Jo, ne! Oh, ty píčo! Ajajaj! Už si k němu odmaru, díky. Bacha, pospě. Ty vole, ne. Tak běž takhle jinudy. Takhle tu dýma. No. Tu dýma. Pejte ven. Čum, taková mořská víla, kámo. Čum, ten ani nemluví, ale. Je voda, co? Dobré, už jsem se osvěžil. Koukám na mě. Koukám na mě, koukám.